tady máš. Tam je ještě masa dost, jako, ale pořádně to ořezat. Hele, tady má Monty, koukej. Monty, pojď pěkně ze stolu. Ze stolu. Jako slušná, kdy mu to tam přesun? Tak, Monty. Takový libový. Hele, garpete. Tady máš červeného. Tak nám. Monty, tady. Po. No nej, ty drobě. Jak se říká? Vážená, to mě pořádně teda. Říká? Pořádně poprosím. Jak se říká? Vemu to, já to už mu to vem. Vemu to, to tě trápí.